A další motovideo je tady. Tentokrát si ukážeme, jak nainstalovat bezkontaktní zapalování jiného typu než vape. Tady mám krásnou krabičku, co přišla až z Ukrajiny. Má to krásný název Vape UA. No a jak si můžete krásně počíst, tak nám tady píší, co to všechno obsahuje. Takže, mrkneme se na to. Takže samotný rotor se statorem je teda hodně podobný vapečku, velikostně teda aspoň. Co tam máme dál? Tohle vypadá jako nějaký tyristor, nebo nějaký CDčko. To už jsem viděl několikrát takových těch čínských čtyřkolkách. Tohle je regulátor napěťový, ten už jsem taky potkal v pár čínských skutrech. A tohle je klasicky známá cívka. Stejně tak se používá taky v různých čtyřkolkách a podobně. Například tady v této bylo taky původně, než jsem mu předělal na elektro. Můžete se mrknout tady někde, nebo tady. Co tam je dále? Jo, fajfka, paráda, vyměníme. A tohle bude určitě kužel na kliku, který nějaké redukční tady k tomuto kuželu, co je zřejmě tady v tomhle. První, co vidím, co tady není, tak to vlastně nebude mít žádný klenek. Tak to jsou zdravý, snad se to nebude protáčet. Tím by se vlastně rozštelovávalo pak zbytečně přes tich, kdyby to nemělo. No, tak a nějaký montážní materiál s nějakýma elektrikářskýma páskama. Super, tady to vypadá jako kompletní sada. No a určitě jako první vás bude zajímat, kolik taková věc stojí. Jo, takže se na to mrkneme. Je to teda z Ukrajiny, původně si... Je to teda z Ukrajiny, ale na Ukrajině to určitě nevyrábí, podle toho, jak to vypadá, tak je to prostě standardní čínský zapalování, akorát tady mají dodělaný tady tento mezikus, aby to pasovalo prostě tady do té 250, jak si můžete všimnout. No a stálo to 1926 těch jejich peněz, hřiven, nebo co tam mají. Jo, taky si můžete krásně počíst, co tam vlastně všechno je. Jinak, tohle zapalování se dá koupit i různě v Polsku a různě na eBayu a všude možně. S tím rozdílem, že tam vlastně není tady tohle. Není to vůbec vlastně uspůsobený té javě. Jo? Musíte si tady tenhle mezikus vyrobit. Kdo to nemá jak vyrobit, tak je to pro něho prostě jednodušší si objednat na té Ukrajině nebo někde, kde je to přímo pro tady toho javu. Je to sice asi o 400 ještě dražší, nebo normálně to stojí okolo 1500, co jsem se díval na nejlepší cenu, bez pošty. Kolikrát ta pošta se teda ještě pěkně prodraží, protože když má to zastavit silnici a neukecáte to, tak to prostě doplatíte. Takže, jinak, dělají to v několika těch výkonových verzích. Tohle by měla být zrovna ta slabší, ale tak uvidíme. A tady máme, jo, tady nám píšou, že tohle je jakoby chcípací kabel, když to propojíme s minusem, tak se to zastaví. Tady nám píšou, že tohle máme připojit na spotřebiče nebo na baterku, paráda. A to je vlastně všechno, nic víc není potřeba znát. Ještě jako malý problém by mohl vidět to, že některý tady ty motorky mají ukostřený plus, ale to nebude problém to přehodit vlastně celý, takže když to přehodíme naopak. Dobře, takže já to zatím rozeberu, nevím, jestli to má vůbec cenu točit, je potřeba vytáhnout to původní zapalování z toho, vlastně celý odstranit, aby jsme mohli nainstalovat tohle nový. A pak si ukážeme dál, co a jak tady s tímhle. Jako jediný problém vidím, je ten, že tady na chcípání, jak už jsem říkal, je potřeba jakoby ukostřit tenhle kabel. Což je problém, že tak já si sám nepamatuju, jestli tenhle přepínač to umožňuje, jo? Protože co si tak nějak matně vzpomínám, tak minulý jsem tam musel dávat relátko u toho vapečka. To si můžete mrknout ve videu, vlastně taky jede tady, jak to bylo. U té 3,5. Jako první, odstraníme to výko toho zapalování. Jako další krok, odpojíme všechny kabely. Tady už vidím, že to někdo spravoval. Už tam není ta původní svorkovnice. Takže odpojíme ty kabely a sundáme vlastně celý původní zapalování. Jo, takže tady povolíme tenhle kladívko sundat. Vlastně to můžete až potom, napřed tyhle dva. A odstraníme ho. Tady ještě dodám, že tady je ukostřený zrovna plus. Poznáte to podle tady té značky. Jo, je tady plus za kostry. Jinak teda samozřejmě to nový zapalování je 12 V, jo, ne 6.
12, takže budeme muset vyměnit obě dvě žárovky, jak přední, tak zadní. Klaxon tento zvládne. Pro sundání rotoru použijete vlastně osmičku šroub, kterou našroubujete na místo toho původní vačky, co tam byla, jo, tak tam zašroubujete šroub, musíte tam být teda dostatečně dlouhý, doufám, že to můj zrovna bude. A vlastně to tím jakoby stáhnete, ten šroub se opře o klíku na koncu, o čep, a stáhne to z toho kuželu. Tak, já si na to podám nějaký klíč. Ono to potom jakoby uskočí, poznáte to, stačí trošku zabrat a je to dole. Jak jste mohli vidět, zapalování je odstraněný, odmontovaný, jo, rotor, stator. Tak, a teďka, senka přijde to nový, jenomže vždycky, když to sundáte, to zapalování, tak doporučuji vyměnit tohle gufero. A tady zrovna vidíte proč, jo, protože tady tak krásně teče. To znamená, že je tam nejspíš ještě asi originál a to samo bude i z druhé strany. Ale to necháme na potom. A pak to tady má přisává vzduch a špatně to jede. Jo, to je vždycky věc, kterou udělejte, stojí to pár kaček. Prakticky je to levnější než pošta, takže vždycky zaplatíte akorát zbytečně poštovny. Takže tohle objednat, vyměnit, to samo budu muset dělat já. Podívám se, jestli ho mám skladem. Jestli ne, tak budu muset počkat a budeme pokračovat natáčení zase příště, protože tohle tam prostě nechat nemůžete. Pak to nemá smysl tam dávat bez kontakt, aby vám to líb jezdilo. Bez poruchově, když tam necháte takový gufer. Jako další postup bych viděl to, že odstraníme sedlo a tady ty vlastně prsíčka, nebo co to je, tady ten plech sundáme dolů, aby se nám podařilo tady tenhle kabel, co vedl původně do zaplování, nejlépe vtáhnout asi semka, tady do té skřínky, jo, protože ho chci nějak zachovat, nechci to tady zbytečně nějak spojovat. A tady máme vlastně kabel dostatečně dlouhý, který by nám mohl být až sem, jo, a tam to vlastně ještě to nějak propojíme nějakým způsobem. Dobře, já to nějak postupně rozeberu. Super, o pár dní pozdějiš, mám tady balíček od Sešu, jak můžete vidět, přichto krámku a naše chybějící gufero, dobře, takže to tam taky dáme, no a zbytek dílu tady je na nějakou generálku stadionu, toho mám tady v krabici ještě, to budeme dělat potom příště. Dobře, já to tam nasadím a dneska to bude asi točit, tak jakoby vždycky co jsem udělal, protože nemám s sebou druhou kameru, na kterou bych vám to nahrával a jsou tady sám, nemám jí dopomáhat. Dobře, jdu na to a pak se zase po nějaké době zase ozvu, jak to bude vypadat. Dám tam guferko, jak tady je to teda pěkně poničený, jak jsem říkal, jo, před chvílou, od toho, jak se to nemá dělat, tak tady přesně to je a to je ten důvod, proč to tam dole teklo, to jste určitě viděli. Já to zkusím ještě něčím opatrně zabrousit, ale nechce se mi jen moc do toho zasahovat, abych nějakým způsobem nedostal ty piliny do toho ložiska. Super, gufirko je na místě, takže teďka můžeme tam dát teda ten stator. Já si teda ještě předtím natočím horní uvrač. Ať ho mám aspoň zhruba, ať vím, kde to pak přesně je. A můžeme to tam dát. Použijeme přibalené šroubky, co byly vlastně v sadě. Jsou na přiživý šroubovák, což se teda celkem divím. A můžeme tam posadit samotný stator. Vypadá to velice jednoduše. Teď to vypadá, že stator je umístěný, to vlastně vydrží, jim to tady na těch dvou šroubek ze spodu, jo, z vrchu, dal jsem si to zhruba tak na prostředek, tady jsou další dva šrouby, co drží na tým plechu, a teď to vypadá, aby to teda protáhlo, že budu muset to tady rozpojit, a mají to tady celkem dobře udělané, že to všechno barevně rozlišené, takže to rozpojím, vytáhnu to jeden mimo motor a nasadíme ten vrch. Ten rotor vlastně. Kabely jsem teďka protáhl, ty vlastně vedou tady přes tu původní průchodku a dozadu. A tady malou dírkou v kastlíku prochází do něj.
No není to teda nějak extra dlouhý, oni to mají asi dělaný tak, že to má být v tým druhým kastriku, tak vypadá podle všeho. Ale dáme to semka a bude tady vlastně ta baterka, ten regulátor a i to CDčko, to zapalování. A necháme veškerou elektroniku jenom tady, tady vlastně v tým druhým necháme jenom ten brzdový spínač. Dobře, přišel čas na to tam namontovat ten rotor. Rotor se dává vlastně pomocí tady téhle redukce. Ta se nasadí na kliku. Na ní se nasadí ten rotor. A teďka je důležitý, aby jste měli natočené 3,5 mm před horní úvratí, píši v návodu. Otočíte klikovkou tak, aby prostě byl pís úplně na vrchu a couvnete trochu zpátky, jo, ve směru proti směru otáčení, jakoby. No. A teďka tady vlastně zub tady tohoto návrku má vlastně přesně těch 3,5 mm před horní úvratí, tak má sahat přesně do prostředka tady toho snímače, jakoby. Když to vlastně přijde tady takhle, tak máte mít jakoby 3,5 mm před horní úvratí píst. Jo, přesně tady tak, aby to zasahovalo do poloviny toho snímače. Takže já namontuju teďka ten regulátor a to CDčko, to teda ještě vůbec nevím, jak tam uchytím, asi ho tam zatím nechám jenom ležet a vyzkoušíme to, jak to bude fungovat. Ještě poslední pohled na cívku. Tu jsem musel teda umístit tady takhle pod nádrž, tady pod tímto úhlem, aby to nezavazilo ani konektorům, ani vlastně tady tomu šroubu, protože jinak to prostě zavazilo ve všech možných směrech, ale myslím si, že to tak může klidně zůstat. Je to teda na původní díře, nebo potřeba ani vrtat žádnou díru, na původním vrzavém šroubu. A ještě tady ty kábliky teda strčím do nějaké bužírky, nejspíš, než tam dám tu nádrž. No a můžu se teda pustit do složení tady toho boku teda potom a hlavně do zapojení tady té elektroinstalace. Tady jsem vymyslel, že to udělám nějak takhle, že pod jeden šroub, ať nemusím zase vrtat díry, chytnu tady ten regulátor tady o tu díru, co tam vlastně je, nějakým tady to takovým způsobem, jo, že tady by bylo to relé. No a to CDčko tam nechám zatím jenom viset. To se dá ještě jak páskem přichytnout k tomu relátku potom. Snad to ten jeden šroubeček nějakým způsobem udrží, myslím si, že jo. No a pak teda hlavně ještě budu muset si na baterku nějakou a viděl byste, takže tam dáme zase nějakou gelovku jenom. Mám to vyzkoušený z hodně motorek, že to normálně funguje bez problémů. Dokonce to vydrží i víc než ty baterky, co dneska prodávají. O mnoho a mnoho dní později jsem se dostal až do stavu, kdy už by to teoreticky mělo jít nastartovat, takže baterka, regulátor, pardon, takže baterka, CDčko, klasický čínský regulátor a rozpínací relé. Jo, není to ještě moc úhledný, asi by to chtělo nějakým způsobem ještě doladit, tu elektrárnu. Tak. A myslím, že to můžeme zkoušet poprvé nahodit. Jo, ještě jsem teda vyměnil i ty žárovky, tady to světlo sice ani originál, ale je to tam vyměněný zatím. Tady ve předním, klaxon zůstává, jak jsem říkal, 6V, takže bude to normálně fungovat, trouby se jedno za čas, akorát teda trouby to fakt hodně. Je vlastně ta 6 na 12. Tak, spínačka zůstala zapojená, já to hodím dolů. A spínačka vlastně zůstala zapojená stejně tak, jak byla. To znamená, že chci pásek klíčkem. Z toho videa asi všechno, všechny potřebné odkazy na zapalování, komponenty a podobné věci kde koupit najdete v odkaze, jo, pod videem, přidám to tam a já se s váma loučím, čau.